Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a vítám vás u další epizody z Let's Play Mafie 2. S Joeem jsme právě nastoupili do auta a je trochu vyděšený, protože se bojí, že mu ho rozflákám. To se sice asi taky stane, ale... Fajn, a teď doprava, pak chvíli rovně. Ježíš, já vím, ne, teď mám GPSku. Přece ve 40. letech byly GPSky. Jo, akrát si trochu musím zvyknout na řízení, protože jsem teďka hrál hodně GTAčko 4 a tam je to krapet odlišný. Hej, hej, pomalu trochu, nemá smysl slíznout, pokud tu otvíznu. Jo, a hlavně je tady... Hej, Vito, víš, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš platit? A hlavně třeba si dávat pozor na překročení rychlosti, jinak tím naštvete policajty. Naštěstí to není tak přísný jako Mafie 2, že tam stačilo projet na červenou. Víš, nedělal jsi sprdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Už po vás šli. No, tady jsme se málem srazili s policajtama. Zatočíme. To je kára. To je aspoň kára, tohle to. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. To je. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbitý okýnko. No. Měl by si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Jo. To bych měl, to mě vždycky... Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává falešný zbrojní... Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasas v celém Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš, co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Tak, a teď si ještě nakoupíme páčidla. Ale prve si vezmeme papíry. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo, a hádej, kdo zaplatí. No, já, protože nemám žádný peníze. Díky. Grazie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezme si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš. Ale já vím. A zámek je otevřený. Je to snadné. No, paráda. Tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo? No, neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Tak, teď páčíme zámek. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru. No jasně. Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci. Ta mě vždycky štvalo na GTAčku 4 a myslím, že i předchozí díl samozřejmě, že se vždycky muselo rozbít okno. V Mafii 2 to není třeba. Pravděpodobná krádež vozidla. A, jasně. Do pr... Aha. Šlápni na to. Rozumím. Probíhající krádež auta pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrať. Rozumím. Wow, wow, slow motion. Tak, rychle se jim pokusíme zdrhnout. Bohužel mají naši poznávací značku. Takže nás asi brzo odhalí, kdo pak to... Támhle je policajt. Vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Nesetřásli. Asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytujou tam služby, který teď potřebuje. Jo. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. To... Hrát to na nejtěžší obtížnost po... Asi roce, kdy jsem tu hru nehrál, nebyl zrovna nejlepší nápad.
Toho policajta se zbavíme asi jenom obtížně. Možná, že teď to vyjde. Tady, zaparkuj před branou do garáže. A teď zatrup na klaxon. Tak. Dobrý odpoledne. To bylo těsný. Auto jsme pěkně rozflákali. Jak můžu pomoct? No, jak můžeš pomoct? No, můžeme změnit značky. Žádnej problém. Tak to změníme jenom takhle. Bude stačit. Tady máš kapku semí. A... auto je třeba opravit. Tak, opravíme auto a... díky. Odejdeme. Teď už ho snad nezrušíme. Fajn, teď tě představíme Majku Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. Nemůžeš to minout, to je na kraji města a já to nemůžu minout. Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra dobrej tanečník. Viděl jsem ho v té starý tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežárliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Ty hlášky si zapište. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. Ještě nějakou? Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale no ta. No tak když už si vymýšlet. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? No, jak kdy. A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne, nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. Jo, Joey má hodně velký problém. Co tohle? Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašný. Hej, když seš velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? No, asi na to něco bude. A až krámbli jsme u toho. Dáme si jej pohled přímo z okna. To... nevím, nějak se mi to řídí líp. Líp se s tím vybírají některé zatáčky. Koho to sem čerti nesel? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Já. Chci normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí pane čistírna? Bože. Hodně, a čert ví, jestli z tohoto svinstvo vůbec zavřej dostanu. Zavřej hubu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pes na oko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo?
Návito, vem si tohle, jen tak kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Teď mě bude učit střílet, když jsem prošel misí v Itálii, jo? No to je skvělý. Hej, umíš docela střílet. Hej, Vito, zkus zasáhnout nádrž. No, dobrý, já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Je do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. Tady se na žádnou politickou korektnost nehraje. V 40. letech taky žádná nebyla. Fajn věď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Tak. Je škoda, že se tady nedá příliš rozhlížet. Se můžu kouknout jenom za sebe, ale nemůžu se kouknout doprava či doleva. Což je... Trošku. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel. Do prachy se nestarej. Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, a jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jich. Samozřejmě, že je to furt díra, Vito. Byl jsi pryč jen pár let. Pojedeme. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang. Jak si jen kurva říkají. Bombardáci, bumbrdlíci. Něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku? Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš povzbudit, víš to? Au, ty jsi mi naboural auto! Nic jsem ti nenaboural. Víš co? Jednou si tady koupím barák. Koukejte na něj. Naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. Hej, nerejpej do mě. Já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych se na to našel. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Ale neboj se, pomůžu ti s tím. No počká, proč mi to vyhodilo? Tak. Jo, tohle je pěkná čtvrť. Zrovna musím jít za fízlama, to je fakt skvělý. Určitě do nich ťuknu. Nebo ťuknu do někoho jiného. A tak hlavně od... No jasně, zatočte doleva, přesně tam, kam jedu já. Že? No to je prostě skvělý. Takže kromě bumbrlíků mě budou honit i chlupatý. Budou mě honit chlupatý bumbrlíci. Ne, nečekám na žádný červený, na stopky, na nic. Jedeme rychle dál. Profrčíme to tady, jak... No, to jsou zmrzlý slunice. Uj. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevíde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Jo, paráda. Hlavně, že mám nějakou zálohu, že? Která by mi pomohla. To by mělo jít otevřít. Vždycky to šlo. Vždycky jdou tyhle brány otevřít. Ale tady asi ne. Tady to musíme přeskočit. Nic. Já si tady jenom procházím. Pane. Rvačka, jo. Tak pojď, vole. Já jsem
Byl v armádě, ty. Ty asi ne, co? Ale boxovat umíš taky dobře. Ale já líp. No, tak mám takový pocit, že to v klidu nepůjde. Protože tady... Hej! Hej, co to děláš, smrde? Nic, jenom vám kradu auto. Šmejdi. Budeme se krýt za překážku. Vytáhneme si zbraň a už jdou po nás. A už jich je tam... To byl zcela zjevný zásah. Kolik máme nábojů? 6,42, co to je? To je bezdomové. Au! Ale naštví mě. Tak. Teď to vypáčíme, nechceme si rozflákat okýnko. Tak šup. Tak. Skvěle, žádné díry, i když tam vystřílel celý zásobník. A je, už jdou po nás. Ježiš, to se ovládá nějak divně. A jdou po nás, zdrhejte. To je trošku... No, policajti si tam trošku zasekli, tak to je paráda. Vypneme si rádio. A snad už po nás nikdo nejde. A vypadá to, že jsme se dostali v klidu z té přestřelky, tak teď to dovezeme zpátky. Ježišmarja, to šílený auto. Člověk si zvykne na nějaký skvěle se ovládající auto a pak nasedne do nějaký takovýhle šílenosti a hází to s ním ze strany na stranu. Jasně, přejdeme na chodník. Tak. Teda ale je to furt paráda ta hra. Skvělá grafika, vypadá to úplně nádherně. Já vždycky jsem měl nutkání to srovnávat s GTAčkem 4 a tak nějak mi vždycky Mafia 2 vycházela líp. Ať už co se týče té grafiky, tak i trochu té hratelnosti. Přece jenom tam byly některé prvky zajímavější v Mafie 2 a taky GTA 4 bylo docela blbě optimalizovaný na počítače. Ale úplně nejlepší kombinace by byla obou těch her. To, kdyby se vzalo to nejlepší z obou her a vznikla z toho jedna jediná hra, tak to by bylo perfektní. To by bylo dokonalý. Bacha na policajty, ať nás zase nehonějí za překročení rychlosti. To bylo tak tak. Vezmeme to tady s kratkou. A už jsme tady, to bylo... Byla chvilka. Tak to asi nevyčistí. Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černej hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávaj, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400.
A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. Fajn, jdeme 20%. Domů, jsem unavený. Za zprostředkování, no. Ať zase zajdeme zpátky domů. Přepneme si. Jo, tahle kára se řídí daleko líp. Daleko líp než to předchozí auto. Měl bys jet po dálnici, Vito. Taky, že jedu, ty vole, už jsem tady něco najezdil. Zvládci práci Empire Bay. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hubu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě vodělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bej. Kromě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jiného. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Jo, pohodička, to teda... Tak co je ten brusky zač? Majka je dobrý znát, je takovej nabručený, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde okradený auta. Strávil nějakou dobu v lochu, který za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Mike ho mlátil tak dlouho, dokud nevoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým $10. Věřil bys tomu? Připadá mě jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jednat. A Mike je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. Tak, teď se podíváme zpátky do Joe a bytu a myslím, že se chýlíme ke konci této epizody, kdy jsme si s Joeem, kdy jsme se seznámili s Mikem a ukradli jsme auto afroameričanů a vydělali jsme si nějaký penízky, takže budeme moci brzy. To rozjet ve velkým. Hlad nemám, ale potřebuji se. Vezmi si něco z ledničky. Teď už tam jdu, pro boha. Potřebuji se uzdravit, protože jídlo nám doplní život. A co lépe nám doplní život než láhev vychlazeného piva. Tak a s těmito doušky skvěle vychlazeného piva se s vámi louší Dr. Z. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali moje video. A těším se na příště. Čau.